Krásné ráno u počasí. Jak již zmiňovala Soňa, dnes je škaredá středa, ale doufám, že vám aspoň dnešní slunečné počasí vykouzlí úsměv na tváři. Aktuálně převažuje jasno, jen na západě naší republiky je skoro jasno. Teploty jsou v širokém rozmezí, nejčastěji kolem 6-7 stupňů, ale panuje přízemní inverze a tak například ve Vyšším Brodě je minus 1 stupeň Celsia, v Táboře plus 3 stupně. Naopak na Milešovce nebo na Přimdě, tam jsou teploty kolem 13 stupňů a doplním teplotu na Sněžce kolem 9 stupňů Celsia. Dnešní počasí tedy jasné nebo skoro jasné a teploty 20 až 25 stupňů Celsia, to znamená, že dnes by mohl být první letní den, což znamená teploty přes 25 stupňů Celsia. Vítr bude jenom slabý, proměnlivý anebo jižní. V 1000 metrech na horách můžeme očekávat teploty kolem 16 stupňů Celsia. Slunce dnes zapadne přesně v 16 hodin 30 minut a to nad Prahou Klementýnem a vítr dnes bude, jak jsem zmínila, jenom slabý, proměnlivý nebo z jižních směrů. Srážky dnes neočekáváme. Během noci bude převažovat polojasno, ranní teploty 7 až 3 stupně, nejtepleji bude na severovýchodě, tam by ranní teploty mohly dosahovat kolem 9 stupňů. Zítřejší den bude ještě teplý a zpočátku také i slunečný. Postupně ale nás od severu začne ovlivňovat studená fronta a během odpoledních a večerních hodin se od severu bude přidávat oblačnost a bude převažovat oblačno v odpoledních a večerních hodinách. Srážky se vyskytnou ojediněle, ale na severu a severovýchodě naší republiky musíme v odpoledních a večerních hodinách počítat s místními přeháňkami. Teploty ještě 20 až 24 stupňů Celsia, nejchladněji ale na severu jen kolem 18. Ode mě je to vše, krásný nový den.